Je něco, co jsi o managementu vždycky myslel a tady jsi zjistil, že je to úplně jinak nebo trošku jinak? Tak o managementu jsem měl nějakou představu, která pramenila se převážně asi ze zkušeností, které jsem měl z práce. A myslím si, že jsem tady hodně překopal vůbec jakoby způsob pohledu na to, jak management, možná i jako jaký jsou jeho vlastně disciplíny, že byl jsem hodně směřovaný dřív na řízení nějaký kvality, kvantity, prostě výsledky, tvrdý data. A co jako je asi úplně nejzásadnější z těch věcí, který tady je způsob řízení prostě lidí a nějak zvyšování jejich kvalifikace a odbornost, dovednost. Myslím si, že fakt jakoby otevření takový v vozovkách 13. komnaty toho, jak se s těma lidma pracovat. Jo, že nejde jenom úkolovat a kontrolovat, ale vysloveně, jestli chci, aby ty lidi po několika letech byli schopni postoupit do managementu, pracovat na jiných úrovních a tu firmu posunout dál a pokud možno zlepšit, tak je hrozně moc oblastí, kterým se prostě člověk nevěnuje, i když podvědomě asi tuší, že možná by mohl, ale ten reálný přínos a to, co to těm lidem jakoby dává, když fakt s ním řešíte zpětnou vazbu, ať interpersonální dovednosti a tak dále, tak to jsou věci, které si myslím, že určitě velký přínos z toho tady se o tom diskutovat i s těma kolegama, který vlastně de facto tomu mají pohled taky jako ze svých zkušeností a i pak, když vidím i kolegy nejenom sebe, když implementují některé z těch věcí a jakým způsobem to kolikrát mění tvář těch firem a myslím si, že zatím většinově jsem se setkal s tím, že ty věci pomáhaly. Samozřejmě ta implementace není jednoduchá, hlavně ve firmách, kde prostě už jsou zažitý postupy a způsoby, tak je změnit a otočit jakoby ten způsob vnímání tady těchto věcí. Není jednoduchý přesvědčit majitele a tak dále, si všichni známe tohle ty úskalí, ale bylo to si myslím, že byla se největší přínos. Zpomínat se jakoby z jiné strany na ten celý problém a pochopit možná vnímání těch lidí a to, proč třeba jim něco nejde, že to není jenom o tom, že by nevěděli, neuměli, ale de facto ani nemůžou umět, neví, protože se s tím lidé nesetkali, takže jakoby, jak jim pomoct a jak je zlepšit. Kdybys měl jmenovat tři věci, které ti přinesl tenhle způsob výuky, ten způsob vzdělávání, učení se? Tak ze začátku to bylo hodně náročný v tom smyslu, že to není klasický způsob učení se, kdy člověk se doví data, naučí se a naspaměť a pak je odinterpretuje. Takže ta výuka je docela hodně postavená na tom, na těch interakcích mezi těma lidma, na tom, jak v reálných situacích potom jakoby řešit ty konkrétní nástroje, které tady prostě člověk dostává do ruky. A jakoby fakt jako opravdu výrazná změna oproti běžnému nějakému systému školskému a tak dále, je v tom, že to není založené na tom, že vám něco nadiktuje někdo a vy prostě máte slepě se naučit a myslet si v úzovkách, že to je to jediný správný způsob. A myslím si, že celou tu linii se vlastně táhne toho školení nebo toho MBA kurzu i toho GAPčka na začátku. Jakoby nedívat se vždycky na věc, jakoby nenajít jeden první rychlý způsob řešení, ale hledat pokud možno víc alternativ a pak teprve zkoušet, protože ani na poprvé nikdy nebudete vědět, že ta, kterou jste vybrali, je ta nejlepší, ale spíš takový to pochybovat a vracet se k tomu neustále a je to i způsob, kterým se dá něco zlepšovat trvale. Víceméně, že říká se, že člověk, co nemá co zlepšit, tak už tam nemá co dělat. A myslím si, že i takovýhle pohled jakoby hodně lidem může pomoct tomu, že i když dělají svoji práci, roli ve firmě prostě hodně let, tak můžou prostě pořád jakoby nacházet věci, na kterých se dá něco změnit, zlepšit. Uh-huh. Teď před tebou stojí poslední velký úkol a to je projekt. Co budeš konkrétně řešit? Už to máš jasno, jak to prakticky pak bude mít dopad v tvé firmě? Tak těch jakoby témat se nabízí víc, ale asi to bude něco ohledně strategie a vůbec jakoby ta firma by měla jasný, kam směřuje. Samozřejmě
většina firm směřuje k tomu, že chce být úspěšnější, ať už to znamená větší míru ziskovosti, ať už to znamená zvětšení prostě celkového podniku a hodnoty firmy a tak dále. Ale málo kdo se vlastně na to podívá vůbec jakoby na strategii, na nějaký výhled a pak jakoby zhodnotit třeba potom nějaký zpětná vazba, jestli jsme toho dosáhli, co byly důvody, proč ne, a začíná na tom pracovat. Myslím si, že hodně firm, kterých jsem působil, bylo zaměřené čistě na výsledek, ale nebyla tam žádná vize, a když není vize, tak ani se potom asi nedá dobře najít cesta, jak se k ní dostat. Takže jakoby, co si myslím, že bude asi, mám říkám ještě nějaké alternativy toho, co bych chtěl řešit, ale vypadá to, že asi ten finální projekt, který chci do firmy implementovat, je vůbec jakoby řešení strategie a vůbec rozpoutat nad tím diskuzi a pokusit se to do té firmy, ty otázky dát jako nosný pro všechny lidi napříč strukturou. Takže to je asi věc, kterou budu dávat do posledního projektu.